Nákaza koronavirem ohrožuje především seniory a lidi s oslabenou imunitou. Patříte-li do této skupiny? Jste člověk s postižením nebo jste nemocný? Zůstaňte doma. V klidu a v bezpečí. Pokud potřebujete pomoci s nákupem a doručením potravin nebo léků, je-li vám úzko nebo si nevíte rady, volejte na číslo 800 160 166. Pomůžeme vám a doručíme, co potřebujete, až k vašim dveřím. Praha drží spolu.